Ahoj. Čauky. Co si myslíte? Je to další vlog? Ne, není to další vlog. To je takový informační videjko. A po dlouhé době tady máme opět pozdraví. Zdraví Kuny, Ondráček, Abavs, Lukáš Svozil, Dominik Hejč, Karolek, Honza. Čau kluci, zdravím vás. Spousta z vás už zjistila, že mám nový jméno na YouTube. CZ Vloggers CZ. Všechno zůstává při starém. Úplně všechno. Dále bych chtěl poděkovat jinému členičkovi, který mě spravuje moje oficiální webové stránky, které budou pod každým videem v popisku o videu. Opět sledujte velkou šipku. Nápis Megafra Ify s tím okýnkem tam nahoře zůstává. Jo, tam normálně zůstane. Ale důle, opět se sledujte šipku, tam ten nápis Megafra Ify je pryč a je tam nápis CZ Vloggers CZ. Jak všechna videa tam zůstávají bez změny. Až se na tyto stránky dostanete přes YouTube, tudíž na vás čeká tohleto. Opět sledujte šipku. Velký červený nápis. Ano, velký červený nápis. Pod červeným nápisem Megafra Ify máte různá videa. Ale co když rovnou se chcete dívat na všechny díly Teleusměvu? Od toho je rubrika. Tam máte všechny díly od všech sekvencí. To najdete důle. Teleusměv, debilní keci, vlogy a takový videa. Všechno v rubrice. Pokud se vám to nechce, ale pokud mě budete chtět napsat nějaký návrh, komentář přes na moji oficiální webovou stránku, tak můžete takhle učinit. Nahoře máte 4 políčka. V políčku o mě nebo kontakty, na jednom z nich tam kliknete, klikáte, abyste viděli, co tam kde je. A tady důle můžete mě napsat komentáře, co byste zlepšili, co byste dali pryč a tak dále a tak dále. Prostě vaše názory. Ale stejně pro všechny případy to zopakuji. Mail megafra@seznam.cz, Skype Megafra 2. A opět, pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud se vám to nelíbilo, dejte dislike. Pokud to bylo až tak perfektní, tak dokonalý, tak dejte odběr. Mějte se pěkně a háj!